do něčeho podobného a tady ten vztah zemědělec s pracovatelem mi se úžasně líbí a proto jsem asi těch 20 let jezdím. Pak bych chtěl poděkovat všem vám, co tady sedíte, našim farmářům. Jestli jsem tady loni říkal, že ten tehdejší loňský rok, že byl velmi složitý, tak ten letošní rok byl mizerný. A za to, že tu pořád jste a že v podstatě vyrábíte, co to dá za těchto složitých problémů, si zasloužíte skutečně obrovský dík. A stejně tak děkuju vlastně zpracovatelům, mlékárnám, tady polepším mlékárnám obzvláště, ty hodně rád cituji tady ten týden na konferenci na potravinářské komoře, že já je pořád vyzdvihuju, že to je jedna z nejinovativnějších firm v České republice, těch mlékárenských a těch úžasných reformulací, které tady vzniká a inovací, já pořád to používám jako příklady.